Ahoj, jsem Maki a vítejte se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady budeme vlastně si vytvářet koule, takovou jako dá se říct, že sněhovou, jo, ale je to koule z peněz, jo. A budeme se snažit dojít co nejdál, nebo dokutálet se vlastně co nejdál, jo. Já mám zatím takovou jako pidi kouličku. Jako oproti těm lidem, co zajímají ty obří koule, jsme úplně pidi, jo, jako. Čum to tady, jo, prostě. Ale co je super, že nevidíte pořádně ty koule, jakože jsou průhlední, že tím můžete procházet, vám to vlastně nezavazí. A budeme se snažit prostě dojet co nejdál. Já jsem úplně totálně na začátku, ale vůbec mi to nevadí. Máme tady i různý pety, samozřejmě za 150 tisíc minut, to je nějaká kravina, ne? Jo, tady jsou úplně takový ty nejzákladnější petové za 1500, tak to není až tak těžký, doufám, teda chápeme se. Máme tady i další teleport, oh. Máme tady konce i spin, ten samozřejmě nesmíme zapomenout, protože většinou na něj zapomínám, co jsem dostala, nemám páru. Nicméně, já už jsem dojel někam a už jsem třetí, všimni si tam nahoře, a už si můžu koupit nový vajco, první vajco si už můžu koupit. Já si můžu koupit taky vajco, já jsem získala z toho spinu 10 000 minut, takže si koupím rovnou to druhý, mám gazelu. nevím, jaká je gazela. Kde je ten spin? Tam je velký. Já ho furt hledám na obrazovce, sorry. Vypneme si samozřejmě ty nejlepší. Gazela má ocas jako kočka, to je divný. A vypadá to trochu jako kočko, akorát to má. Ježíš, to je celkem sladký, ale ten ocas je fakt divný. No, ještě bych tady sebrala něco. Mám ještě nějakých 170 sekund, což je ještě dost, takže vůbec není prostě, protože bych měla někam spěchat. Maki, už ty jsi získala 10 000? No. Já jsem dostal 100 000. Víš co, vypíchni si oko a hraj, to nemá cenu. Sice jo, my se s Venou vždycky takhle škádíme, ale ono nás to jako mít čestě, jak jako fakt sere, že má ten druhej víc než vy. Já mám k tomu, axolotla. Ještě k tomu, když je to jenom po náhodě. Takže tak. Jo. Já už jedu teda taky s penězma dál, celku, jako dostanu se asi jako dál, vidíte, dole už na liště se tam pohybuju, tady můžem dělat i takovýhle, dobře, tak jsem se moc daleko nedostala, 1500, no skoro 1600, a teďka musím jet od začátku, ok, příště asi budu dělat, jak to říct, no, tu koluji až do konce, 5000, možná si našetřím ještě 10 000, abych rovnou si pořídila rovnou dvě vajca, jo, nebo dvě, za desítku znovu, jako by to druhý za desítku, aby jsme to měli zase lepší, ale vlastně ve výsledku, tyhle ty podobné hry jsme už hráli strašně hodněkrát a jako přijde mi to originální, sice nechápu, protože zrovna peníze, jo, většinou třeba toleťák, ale peníze, proč peníze? Nevím, na co jsou mi tyhle ty hvězdičky, jak se tam sem tam objevuje, jestli jste si toho všimli, jo, třeba tady jsou hvězdičky, jo, to nevím, počkat, seberu 16 a za klasický dostanu 3 a jasný, takže to je, jo, teďka jsem, no, já nevím, víte co, to je jedno, třeba to jsou prachy, třeba to nejsou prachy, nemám páru, nebudu to asi zkoumat, asi tak to vidím. Nic jiného ti nezbývá, si myslím. Asi, jo, přesně tak, nic jiného mi nezbývá, jinak celkem to jedno kolo, než jakoby se můžete dostat co nejdál, tak je jako poměrně dlouhý, co si budeme, ještě nám chybí, jakoby, vlastně minuta, někdo chce se mnou tradovat, sorry, nechci, takže sorry, ježišmarja, nedávej mi to, když ti to, chápete to, člověk to jednou, dvakrát, třikrát odmítne a ten vocas to stále nepochopí, tak je, já nevím, no, to dává vadnej, taky težko, já to vypnu. A trading nejde vypnout? Nejde, kurňa! Dobrý, už přestal, tak snad doufám, já nevím ani, sice jo, traduje ten nejlepší asi, ne, mocha, jo, tady je nějaký demen, a mě to posílá furt taky stejně. Bože můj, tak je, víte co, nebudem si ho všímat, až mě to tam hodí, tak si toho nebudem všímat, teďka pojedeme to s tou koulí, sakra, je 15 sekund, já se tady zaobírám něčím a Maki je, utíkej, sice běžíme fakt rychle, sice to asi nestihneme do těch 8 sekund, ale to nevadí, aspoň nějaký viny, aby jsme měli aspoň těch 10 000, teda doufám v tom, to už asi nestihnu, tady, ne, já to můžu asi doběhnout. To fakt? Jo, já to můžu doběhnout, já jsem to doběhla. Mám 2000 a mám 10 000. Oh, jo, zvládli jsme to, takže kupuju vejce, takový zajímavý vajíčko. Kočka. Takový zajímavý vajíčko, jak máte jakože půlku plnou a půlku vidět. To je originální, to mi přijde dost originální. Jinak ani nevím, kolik nám dává, gazela dává 225 a číča teda 150, ok. Teoreticky můžeme mít kolik máš, 5 petů. No, dva. Máme 5, no. Můžeme jich mít 5, jo, jinak všimněte si, to je opět celá číča, akorát to má
menší ocásek a má to rohy. Jinak je to úplně stejný. Dobrý, nebudem to řešit a prostě jedem, jasný spin za 99 Starbucksu, no to určitě. Nazbíráme si znova peníze a uvidíme, kam se dostaneme pak. Já jsem první, čuš na mě! Tak hodně, jo, no jsem zvědavá, jak tam dlouho vydrží. Jinak, tady z toho klasického dárečku jsme dostali dokonce třetího peta, který má krát 300, což je jako skvělý, protože zatím nejlepší, který ho vlastně vlastníme, takže jsem moc ráda. Já si tady trošku šetřím jako víc, abych samozřejmě předehnala Vendu, ale Venda měl fakt velkou kouli, jo, takže i teďka má strašně obří kouli. Sakra, jak to, že máš tak obří kouli? Ono se to zdá, já třeba, počkej, tebe vidím, jí máš větší jak já. Mně přijde, že jí máme právě stejnou. No, musíš koukat na tu hodnotu, ty máš 2000, já mám teďko taky 2000, víš? Na to musíš koukat. No, takže máme vlastně stejně velkou kouli. Teď už mám víc. Super, jak to, že to získáváš tak hodně? Jo, vlastně ty máš toho mám, axolotla. Já mám pět petů, víš? Jo, tolik? No, jo, jasný. Já už jsem nakoupil, já bych tebou koupím všechny i ty nejhorší, když už máš dobrý, to jako nějaký dobrý. Peníze. Dobrý, dobrý, jo, už na ně taky jdu, jo, už jdu tak. Já teďka nemám právě ty viny, takže budu muset četřit. Jsem na chvilku třetí, ale za chvilku mě vyšachuje ta týpka, která tam je. Tak já koupím za těch teda 1500, budu mít to rovnou na dva, takže budu mít jich mít teda pět. Je, my máme, máme rare, tak to je v celku dobrý. A druhý, jo, je, my máme srnku, to je dobrý. Tak, mám srnku. Krásných teda máme už pět petů. V celku to víme, že jsou dva vepředu podobně stejný, pak je jiný úplně a pak zase dva stejný, to je hezký. Teda, co mě trošku štve, takže vlastně ty prachy ti jakž takž jako vybírají i ty ostatní lidi, nebo si to vybíráš jenom ty? Já myslím, že to máš to... jenom ty, hele, že každý má já svoje nevím. Vlastní. Tak si to blbě, nebo pomalu se to spawnuje, to bude ono. Dobře. Jinak dokonce se můžeš potom i portnout do jiného světa, ne, jo, za 2,5 milionu. No, za 2,5 milionu těch vinů, no, bohužel. Jo, tak to se, tam se fakt jako nedostaneme. Rozhodně ne teďka ani nikdy v příště si myslím, protože to si budeme jako to nejlepší Ečko, to nejlepší vajíčko stojí 2 miliony, jako. Jako dobrý Ečko, no. Dobrý Ečko. Maki, jsem zase na prvním místě. Čuš na to, jak se hezky porazil. Ty kolik jsi měl? 6800. To si děláš srandu. Já jsem ráda, že mám teďka skoro 3000 a prostě říkám si, co, kde, proč? Proč mi to jde tak pomalu? Já jsem tady prostě sbíral, docela dlouho si vem zase. A co dělám já? Já na to koukám jenom. Možná přesně jo, asi. Maky, si dokonce můžu dát rebrat. Ty, co, kolik sakra potřebuješ? 25 000 vinů. Já chybím 20 sekund, než skončí tohleto kolo, takže já jsem se rozhodla, že poběžím teda. Sice se asi nedostanu jakože někam extra daleko, někdo se odpil, takže jsem zatím třetí. Svůj rekord jsme právě teďka překonali, což jsem samozřejmě ráda. Nebudu kecat, ale chtělo by to, abych se dostala trošku dál. Já se má říkám, že za ten první vin jsem třeba mohl něco dostat, ale já jsem za to nedostal vůbec nic. 6000. Fakt? Takže vlastně je to úplně totálně zbytečný, pokud jako vlastně chceš být nemusíte no. Být jako první, no. Právě. I když máš to jako napsaný jenom tam vlevo, že máš první vin. Ale na co se budeme, když se připojíte úplně na nejmenší server a budete tam rád sami v podstatě, tak budete mít 3 prdele vinů za ty 3 minuty nebo 2 minuty, co to jako jde. Takže zda se to vyplatí, to nevím. Jo, ty máš 6500, jo? Jo, aha, tím pádem to se mi tam dalo z toho minulého kola, protože já jsem vlastně zase to kolo běžela až do konce tam toho, že mě to jako hned neuseklo, jako většinou ve hrách, ale nechal mě to běžet dál, takže se to rovnou připočítává do té nové hry, což je jako fajn. Zajímavý. A je tak koukám, tak my se tam pohybujeme skoro 5 minut. Je to jako možný. No nahoře jsme měli 300 sekund, jo, což je jako 5 minut, ne? Jako dávalo by to logiku. Tak to je celkem dost. Já jsem teďka získala z GIFu, což ty máš taky, 5000 peněz, takže celkem teďka to máme nahrabaný. Kolik máš teďko? 9000. Ty kráso. Už 13, dobře no. Jáš taky teďko největší kouli, co můžeš? Přesně tak. A poběžím úplně na poslední chvíli. Pravděpodobně nebudu mít tak velkou kouli jako Venda, protože až teďka mám 12 000. Cože? Jako, jo.
Aha, máš no. Fakt dobrý pety, takže já běžím rovně, budu ráda, když budu druhá, protože je jasný, že Venda bude první, takže já no. Budu spokojená s druhým místem, ještě toho máme tyho dost a samozřejmě bych chtěla dostat prostě víc vinů, kvůli tomu by se asi mali pořídit lepšího peta. No, já cílím na 20 tisíc, já už mám 18,5. Ty jo, jako hele, přišla jsem 10 tisíc teďka. Okej, okay, vidíš, že tam dole, no. 13 600, myslím no, si, pěkně. Že je hodně dobrý. Mám 20 tisíc vinů, za 35 tisíc vinů si bohužel, no na to nemáme jo, jednoduše, takže si koupíme asi dvakrát za těch 10 tisíc. Proč se mi to takhle přiblížilo? Ježišmarja, to bylo tak divný. A dáme ještě jedno vejce. Gazela, okej, okay, aspoň ta gazela, dáme si samozřejmě ty nejlepší pety, co si budem, jako ta kočka je stejně dobrá jako tohleto, jo, takže... Dobrý, já jsem se rozeběhl, tak uvidíme, kolik budu mít. Ty kráso, ty budeš mít mega hodně, už to vidím, jak jdeš dole prostě. Wow. Že bys došáhl na 20 tisíc? Vypadá to na to. Jo? Ej, dobře ty. Jsem tam. 26 tisíc. Ty dostal. No, dostal jsem. Ty jo, a 21, ty jo, mega cool. Čiže máš teda první vin, další teda druhý vin, chápeme se, ale má vin, ale jako asi to nemá cenu hrát moc dál, protože to se vedeme, furt je to stejný dokola, akorát se snažíme prostě získat vin, ani nejsem vidět přes tu kouli, což nevadí. A jako není to špatný, ale není to ani něco, co by vás jako bavilo asi dlouho nebo tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Zkuste si to zahrát, pokud vás to bude bavit, jako není to špatný, ale není to ani nic extra úplně úžasného, takže tak. My se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.